Zdravíčku dámy a pánové, jmenuji Frajer a já vás vítám u nového videa, respektive unboxingu. Jak už jste si mohli z názvu videa povšimnout, právě jsem si pořídil nový telefon a jak už můžete vidět tady z náhledu, jedná se o značku Xiaomi, která je velice oblíbená a u které nikdo nečekal takovýto úspěch, jaký má dnes. Jaký model to bude, zdali jsem si vybral správně a co mě při pořízení tohoto telefonu potkalo, si řekneme v dnešním videu. Pohodlně se usaďte, vezměte si něco dobrého k pití, samozřejmě i k jídlu a začínáme. Mé jméno je Frajer. Co mě opravdu strašně nadchlo, je když mi dávali prodejci telefon do této úžasné tašky, která samozřejmě má i svůj pěkný design a upozorně také na Mi Fan Festival roku 2020, který se podle mě ani nekonal kvůli koronaviru, ale to už je ta věc vedlejší. Teď k samotnému telefonu. Tak, tady vám představuji Xiaomi Redmi Note 9 Pro, 6 GB RAM, 64 GB úložiště s možností rozšíření, krásný fotoaparát, přední i zadní samozřejmě. Mně osobně se samozřejmě líbila Redmi, teda ne, vlastně to nebylo Redmi, ten původní název toho telefonu, který se mně vlastně líbil, tak byl Xiaomi Mi Note 10 Lite. To jsou názvy. Jo, a tady ten se mi líbil, že tam ten měl prostě AMOLED display, byl zahnutý, měl 5260 mAh, což opravdu je jedna z největších baterií, kterou může Xiaomi nabídnout. Nicméně, mělo to i pár těch neúplně světlých stránek a nakonec to mě vlastně dokopalo k tomu si pořídit tady tento telefon. Jistěže, pravidelně. My jsme si ho teda pořídili v Tropical Green, což je vlastně taková ta tropická zelená, řekněme, a můžu vám říct, že ta zelená je opravdu úžasná, takže já bych to dále nezdržoval, vezmu si tady svůj bílý perořízek, ano, děkuji, s dovolením. Tak, nastavíme si potřebný řez, tak. A já si myslím, že se můžeme podívat na samotnou krabičku, ale ještě předtím, než se na to vrhneme, samozřejmě mi k tomu dali i tento krásný obal, respektive ochranné sklo, které zaručuje jednu z nejlepších kvalit. Není divu, že jim prostě nějak nabízí k prodeji a já vzhledem k tomu, že už jsem byl tak nadšený k telefonu, tak mi bylo celkem jedno, co mi k tomu telefonu dají, hlavně, že to bude super a zaručí, že tohle by mělo vydržet i ty nejtvrdší pády na co největší šutry. Kdo vám tohle neslíbí samozřejmě. Je de facto úplně jedno, jaké mám sklo, protože třeba na tom svém 6S, na které vlastně tohle to celé natáčím, tak jsem měl ochranné sklo asi půl roku, pak jsem ho sundal, protože mi tam vadilo. Já jsem prostě typ člověka, kterému telefony nepadají. Ale jak se říká, jistota je jistota. Takže tady na tenhle telefon jsem si samozřejmě ochranné sklo pořídil a pokud mi zase po půl roce nebude sedět, tak ho jednoduše sundám, že jo. Ale my už si tady nebudeme ukazovat, jak lepit skla nebo něco takového, na to už jsou jiní lidé, my se vrhneme na samotnou krabičku. Takže tady můžete vidět teda některé ty menší specifikace, které tady samozřejmě tato krabička nabízí. Já se teda omlouvám za to ostření, ale na telefonu prostě jsem v životě ještě nenatáčel. Já třeba jsem si teďka nedávno, je to asi týden zpátky, kvůli online škole jsem si pořídil tady tuto kameru od Sencor Freecam 4K 04 VR, jo, což je jedna z těch nejlepších, levnějších kamer, které lze na trhu zakoupit samozřejmě a já ji teda osobně používám jako webkameru, ale samozřejmě ji budu využívat také jako kameru do videí, což samozřejmě bude úžasné. Tak to jenom takhle k té kameře, takže jenom ať víte, že teďka moje aktuální kamera je iPhone 6s. Natáčím na Full HD při 60 snímcích, takže si myslím, že video by mělo být v podstatě super. Tady máme ten krásný nápis. Já tam mám samozřejmě i nasvícení kamery, jo, protože chci, aby to bylo samozřejmě takhle s efektem, takže wow, chápeš, jo, to je pro efekt. Dobré, tak to máme teda tu samotnou krabičku. Já to teda tady vyříznu, tady samozřejmě nějaký ten návod, máte tady všechny modely od Xiaomi, takže pokud chcete, můžete si pauznout video a přečíst si, na co všechno se to vztahuje. Já už nicméně to nebudu nějak pokytávat a už konečně se vrhnu do toho mobilu, protože já furt tady kecám a sám jsem ten mobil ještě pořádně ani neviděl. Maximálně tak v prodeji, že jo. Tak, pěkně opatrně, jako když jsme rozbalovali Apple před 3 lety, přesně tak. Je to 3 roky, co vlastním 6S, ale řeknu vám, že tak úplně to 6S neodešlo, jen tam odešel mikrofon a tím pádem se s ním nedá telefonovat a třeba v takovém Messengeru Instagramu, když jsem točil storyčka, tak to bylo absolutně neposlouchatelné. Ale Hold, bohužel. Tak, to máme teda tu krabičku, já tu folii na tom nechám, mám to tak i u toho 6S, když jsem ho rozbaloval, tak ta folie, ta vrchní, tu jsem nechal, neoddělával se mi. Tak, já to teda dám tady na střed, pokusím se to samozřejmě zaostřit, občas se stane, že kamera trošičku zatřese, takže se omlouvám, je to fakt moje první unboxingové pořádné video a chci, aby to bylo co nejlepší, ale říkám, v životě jsem ho netočil na telefon, takže trošičku menší. Není to úplně pročkový telefon a sami víte, že tenhle model už má taky nějaký ten 5. rok za sebou, že jo, své existence samozřejmě. Yeah. Já jsem zvědavý, jaký poměr má ten samotný telefon k té krabičce. Mě by to fakt osobně zajímalo. Tak, tady můžete vidět teda tuto malou krabičku, kterou asi úplně rozdělávat nemusím, ale ne, my se dovnitř podíváme. Tady hnedka ze startu máme jehlu, díky které se dostaneme do SIM card slotu a SD slotu a podobně. Tady už máme samozřejmě příručku a přibalený silikon. Ten Xiaomi opravdu myslí na všechno, začíná se mi ta značka opravdu líbit. Já osobně jsem kdysi vlastnil model 3S, který byl tehdy docela dost přelomový a musím říct, že jsem byl s ním naprosto spokojený, každopádně byly to pořád ty začátky toho Xiaomi, takže nemůžeme čekat bůhví jaké super výsledky, ale ty blaho, oni fakt tady mysleli na všechno, normálně tady je to taky vystoupleno na tom silikonu, aby to fakt zachránilo veškerý to se mi líbí, asi to teda tady nechám rozdělané bokem. Tak, a tady už máme ten samotný telefon, máme tady 64 megapixelový kamera, what the fuck was that? Máme tady 30W fast charge, což je vlastně 30W rychlostní nabíjení a 5020 mAh. Mimochodem, jedna z těch věcí, která mě vlastně přinutila si tenhle telefon koupit místo teda té desítky a vzal jsem si spíše tu devítku, je prostá. Bylo mi řečeno, že AMOLED display prostě žere více baterky než IPS. Tady máme teďka v tomhletom IPS, každopádně když jsem se podíval na ty rozdíly, tak jediné, co jsem viděl, tak AMOLED měl pěknější barvy, ale ta citlivost toho displeje nebo něco takového spíše tam byla úplně nerozeznatelná zmínka, ten AMOLED byl přece jenom lepší, ale byla tam třeba čtečka otisku prstů přímo na displeji. Tady je to však tomu jinak, k tomu se za chvíli dostaneme. A tam prostě byla hlavní nevýhoda vlastně toho celého, ta obrovská černá listina, že pokud by se vlastně ten otisk prstů na displeji pokazil, tak se automaticky pokazí i tenhle ten pás displeje, který pak následně vůbec nejde na základě toho otisku, nepomůže ani přenastavení ověření, prostě ten panel tady tenhle ten z toho displeje odejde a vy musíte vyměnit kompletně celý AMOLED displej, což by ta oprava vyšla na cenu toho telefonu, takže ne díky. Pak mi samozřejmě chyběla možnost rozšíření paměti o SD kartu, kterou desítka neměla, tenhle telefon to má. A rozdíl těch 200 mAh, to jako sorry. Display to má stejný, tělo relativně by to taky mohlo mít stejné. Já teda se k tomu telefonu asi úplně takhle hezky nedostanu. Každopádně tohle je ten telefon, ke kterému se dostaneme úplně za chvíli, ale my se ještě podíváme do té standardní krabičky. Tady teda máme nějaký překrytý, tady už máme tu nabíječku, která by měla podporovat i to 30 rychlostní nabíjení. Ty blaho, tak ta je těžká. Normálně fakt, ta je těžká. Kdybych to měl typovat na gramy, ty blaho, tak si myslím, že takových, když si to představím, tak 250 gramů by to být mohlo. Jako není tu nic napsaného, každopádně podle mě je to ta rychlostní nabíječka. A pak samozřejmě USB-C kabel, díky kterému jsem to vlastně taky odsouhlasil, protože USB-C je pro mě výhoda stejně tak jako lighting, protože ve tmě nemusíte přemýšlet, na jakou stranu to otočit, jako tomu bylo u micro USB-C. Micro USB-C, ano. Já mám dneska slovičkaření na plné hubě, ty blaho, taky se není čemu divit. Když si to tak vezmu, tak máme 17-15, jo, ukazují moje Xiaomi. Můj Xiaomi náramek ukazuje 17-15, takže jo. Což samozřejmě k tomu náramku jsem chtěl taky udělat unboxing, ale vzhledem k tomu, že už ten náramek vlastním taky nějaký ten půlroček, tak jsem si řekl, že to bude docela zbytečné. Takže to by byl obsah celého balení a tady těch věcí kolem. A my už se teda vrhneme na ten samotný telefon. Jak už jsem řekl, tropická zelená. A ve videu vypadá jako modrá. Proč? To by mě taky zajímalo, jestli je to tou baterkou. Vy to uvidíte spíš jako modrou, ale je to fakt jako zelená. To bylo, že jsem si ten normálně jako, že mám špatný telefon. To by bylo fakt super, kdybych měl modrou. Dobré, já to asi oddělám, protože mě tady nic jiného asi takhle... Ne, to jsem si tak... Tak. A tak. Tady máme teda tu folii, to si dáme bokem. Vidíte, že fakt jako lesklá, prostě nádherný design toho telefonu, to se Xiaomi fakt povedlo, jsem zvědavý na ten fotoaparát, prý by měl mít normálně noční osvětlení a čtečka otisku prstu, vážený, je tady v tom tlačítku, o což mi samozřejmě celé šlo, prosím vás. Já mám rád tyto čtečky, už Sony Xperia kompaktní režimy tady toto nabízeli a mně se to strašně líbí. To je prostě jako, můžete odemykat displej buď to takto, anebo samozřejmě obličejem, což u mé masky, znáte to. Nicméně, máme už na tom zakomponovanou i folii, se dívám, takže folie na tom normálně je, což je super, to vůbec nevytýkám tomu Xiaomi. Každopádně design se jim opravdu povedl a já jsem fakt nechtěl mít fotoaparát, prostě kdyby tady ten fotoaparát byl víc tady, jo, tak bez kompromisu ho beru, ale tak jako, je to malý detail. Telefon po vizuální stránce vypadá fakt věrohodně a musím říct, že se jim to opravdu povedlo. Fakt jako klobouk dolů Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Já bych vám ukázal, jak vypadá i zevnitř, jak vypadá vlastně celkové rozložení toho celého, ale problém je, nebo problém by to teoreticky ani být nemusel. Jdeme na první zapnutí. O, teď už mi tady zavibroval. Takže toto je celkový telefon, vážně. Já samozřejmě si budu tady ty tlačítka, jak jsou, tak já si je budu všechny rušit. Já tady toto vůbec dole mít nebudu. Budu tady mít další věci, jo, tady samozřejmě polohu, NFC, synchronizace, vibrovat, vypnout, otáčení obrazovky automaticky asi vypnout, polohu vypnout, to už máme nastavené, otáčení vypnuto, to je jedno a Wi-Fi nám může být zapnutá. Takhle mobil je samozřejmě svižný, což většinou bývají ty telefony, protože oni jsou samozřejmě ze začátku svižnější. Někdy se mi stalo, že se mi už od samotného začátku ten telefon třeba zasekával a to bylo z toho důvodu, že se ještě stahovali data, jo, a tady toto všechno, než se vlastně všechno nastavilo. Nicméně já celkově mám celkem dobrý dojem z toho telefonu, i když podle mě z té desítky bych měl asi větší při tom rozbalování. Nicméně já vyzkouším hlavní kameru, počkejte, jestli se tam náhodou nezapne přední, protože já teďka třeba masku nemám odmítnout, proč bych měl jako, ach ano. Vypadá to relativně v pohodě. Já zaostřím a fakt mi to zaostří, ty bláho, i ten stůl, to ne, ty bláho, ukáž. A jo, to vypadá relativně slibně. Video. Se bude ještě nastavovat, to je pravda. Dobré, fotoaparát vypadá solidně, samozřejmě zase ho otestuju až při tom samotném používání. Takže celkový dojem z tohoto telefonu je prostý. Telefon je úžasný. Nemůžu nic vytknout, samozřejmě uvidíme po týdnu testování, já doufám, že mě tenhle telefon nesklame, ale já si osobně myslím, že určitě ne. Takže jo lidi, já se na vás budu těšit opět v dalším videu, pokud se vám tohle video líbilo, určitě zanechte like, případně odběr, pokud jste zde nový, nějaký hezký komentík a nějaký ten hezký, příjemný návrh, co bychom mohli natočit příště. Takže jo lidi, mějte se a v dalším videu se na vás budu opět těšit. Zatím čus.